No tak si vem. No jasný. Vem si, co chceš, Sebi. Že všechno. Posunem blíž, jo. Vyber si, který se ti líbí. Oříšky bys neměla. Mňam. Snad nejseš alergický. To zjistíme za chvíli. Dobrý, Sebi. Jo. Hlavně, aby si to nesplet s tím klacíčkem. Co tam dá? No, tak nejsem hloupej kluk, jsem chytrý kluk. Betty, běž na místo. Berti. Běž na místo. Běž na místo. Máš klacíček, viď? Takovej krásnej. To je hračka, jo, pane. To ti doma nekoupí. Co? Sebi, co? Že? Jo, můžeš s tím dělat díru do podlahy. No. Vypichnout psovi oko. Třeba. No. Berťo, nežor mu to. Jsi šikovnej kluk. Jo. Kinďo, nech mu to. Takový normální tábornický den. Na agility táboře. Nedávej. Tak nech si to sám. To je pichu. To je pino. Neber mu to.